8. až 9. března se v kongresovém centru Aldis v Hradci Králové koná již 20. ročník festivalu Infotour a cykloturistika. Návštěvníci zde najdou nabídky turistických možností nejenom z celé České republiky, ale i ze zahraničí. Letos přijedou zástupci Slovenska, Polska, Ukrajiny, Arménie, Srbska, Bosny, Chorvatska a Švýcarska. Do programu je připravena řada diskusí a prezentací jednak teda cestovatelů, fotografů a součástí veletrhu je samozřejmě také konference, která se zahajuje těsně po slavnostním zahájení 10 hodin, což je cykloturistika a aktivní dovolená. Veletrh každoročně navštíví kolem 4,5 tisíce lidí a vstup i doprovodný program je zdarma.